Chicharito, Chicharito, Chicharito. Ahí, ahí la tiene Torrado. Torrado la juega por abajo. El arquero sale, la tiene Gio. No hay arquero, no hay arquero, no hay arquero, no hay arquero. ¿Quién le pega? ¿Quién le pega? ¡Gio! Zdravíme všechny fotbalové fanoušky a faninky, především pak podporovatele a posluchače našeho podcastu Kopačák. Právě jste si zapli jeho 11. díl, to znamená, že začínáme druhou desítku a ani v té se nebude měnit složení našeho kopačáckého týmu podcastové dvojce. Moje jméno je Hanis a na druhé straně mikrofonu je Martin, zakladatel projektu Kopačák. Martine, ahoj. Čau, čau. Tak nebudeme měnit ten zaběhlý rytmus a to naše schéma, takže teďko moc dobře víš, co přichází na řadu. Představ prosím posluchačům ta tři témata, o kterých se dneska budeme bavit. Já bych jako úplně na začátek asi poděkoval všem, kteří nám tahle témata poslali, protože my jsme tak nějak neměli teď moc těch témat, těch aktuálních do zásoby. Máme většinou takový ty, co se dají použít kdykoliv, nebo případně až bude mistrovství Evropy. Tak včera jsem vlastně požádal fanoušky, aby nám napsali nějaké nápady na témata a z nich jsme vybírali. Tak jako první, a to se objevilo asi nejčastějkrát, tak to byla situace teď v Plzni, kde změnili trenéra, takže si celkově povykládáme o tomhle západočeském týmu. Ve druhém tématu si probereme, vlastně jakož se nám blíží konec sezóny, tak se podíváme na všechny top ligy a podíváme se na to, kdo tam případně ještě bojuje o titul a jak by to mohlo dopadnout, nebo si celkově zhodnotíme ty ročníky. A v úplném závěru se podíváme na blížící se finále evropských pohárů. Tak jo, to zní hodně zajímavě a já vykopávám tenhle díl. Jdeme na to. Zajímavá zpráva přilétla do kuláru na konci minulého týdne z Plzně, kde po 17 měsících odvolali trenéra Adriana Gulu. Na tohle téma se ptal, nebo žádal si ho Kuba Nikodem a otřel se o něj také Tomáš Novák, který se ptal obecně na změny trenérů v Česku. Takže pánové, tady to máte. A my se pokusíme trošku rozebrat ty důvody, které stály za tím vyhazovem, co vlastně ho způsobilo. A taky se podíváme na novou trenérskou dvojici, kterou je Michal Bílek spolu s asistentem Pavlem Horvátem, který to v Plzni zná jako své boty. Tak Martine, překvapilo tě, že Gula už není trenérem Plzně? To je asi složitý říct. Mě by to nepřekvapilo, kdyby to přišlo po sezóně. Teď jsem nečekal, že chvíli před finále vlastně poháru a když je Plzeň na dostřel teď čtvrtému místu, tak že k tomu dojde, ale asi ta nespokojenost s těmi výsledky byla dlouhodobá. Teď vlastně před týdnem dostali 5 od Slavie, což jako byla docela bída. A o víkendu to asi všechno tak nějak zazdila remíza s Příbramí, která jako, když jsem viděl nějaký ty góly, jak padaly, tak to bylo fakt otřesný. A tak asi tam vedení cítilo, že není ten progres očekávaný, jaký by si slibovalo od trenéra Guly, tak dalo důvěru nové dvojici. A já jako, když bych asi ještě shrnul nebo nějaký můj názor na Gulu dal, tak třeba mně to přijde jako velmi dobrý trenér. Já jsem se ho zastával tak nějak od počátku toho, co se Plzni přestalo pod ním dařit. On měl úplně fantastický nástup, ale pak to nějak padlo. Ale třeba ty jeho myšlenky nebo aj jak vystupoval, tak mně přišlo, že takový trenér, kdyby šel třeba do Sparty, takže tam by mohl mít možná větší úspěch. V Plzni to měl možná takový trošku složitější, ale ten potenciál jsem v něm viděl. Ale chápu, že tam těch ztrát bylo hodně, vlastně po podzimu tam byly někde v půli tabulky a to i na takový tým jako Plzeň je prostě velmi špatný, navíc nebyly peníze z evropských pohárů, tak celkově ten tým tak nějak padal dolů. Tak Gula vlastně nastoupil k Plzni na to pomyslné kormidlo vlastně v půlce sezóny, nebo v půlce minulé sezóny po vlastně Pavlu Vrbovi, který
už byl úplně vyflusilý, bych řekl, a přinesl nový entuziasmus, takže to se mi hodně líbilo. Byl takový nastartovaný, hned si viděl, že má strašnou chuť, což jako z té Plzně postupně vyprchalo právě pod Vrbou. A ze začátku jako to fakt vypadalo nadějně, vnesl tam moderní prvky, viděl jsem, že hráči si pochvalovali přípravu, byly tam i použité, zapojené nějaké kamery, vyhodnocování statistiky a takhle, takže na mě to působilo velmi, velmi dobře. A vlastně potom dojeli tu sezónu na druhé místo, což bylo fajn. A asi se to podle mě zlomilo v té přípravě na novou sezónu, protože jako ten začátek sezóny, první zápas s Opavou, já když jsem je viděl, to si pamatuju moc dobře, protože to byl jeden z posledních zápasů, na kterém jsem osobně byl, když byly plné stadiony, tak to byl jako kolotoč. Já jsem říkal, tyjo, Plzeň by mohla dosáhnout hodně velkých věcí v čele jako s Buchou v záloze, ten se mi úplně líbil. No ale potom přišel největší zlom a to bylo podle mě ta prohra s AZ Alkmaar v kvalifikaci Ligy mistrů. Byl to na jeden zápas, Plzeň prohrála 3-1, vlastně dlouho držela postupový výsledek, ale potom tam udělal chybu Hruška, zavinil zbytečně naprosto penaltu a potom už se to začalo sypat a ty výsledky i po tady tomhle vyřazení nebyly vůbec dobré, z Evropy byla Plzeň za Poelem Bírševou, pak tam byly nějaké prohry z Plzní 4-0 ze Slováckem, dokonce i Karvina si odvezla 3 body ze Štruncových sadů, takže podle mě tam to přišlo a ta Plzeň už nebyla schopná se z toho herního zmaru po celou sezónu vymanit, což mě možná trochu překvapilo. Když ty se podíváš na to, že ty výsledky nebyly dobré už delší dobu, tak nepřekvapilo tě to, že vlastně Gula se s tím nemohl tak nějak vyrovnat a něco nezměnil, nepřišel nějaký nový impuls? Mně přišlo, že si s tím spíš neporadila celá Plzeň, protože ty si asi zmínil úplně správně to, že ten zlom nastal v těch evropských pohárech, protože Plzeň přece jenom není to takový tým, za kterým by stáli majitelé jako ve Spartě a ve Slavii, tak ti, když se nedostanou do skupinové fáze evropských pohárů, tak ta ztráta pak finanční je někde znát. A myslím si, že když hned na začátku sezóny se dostali takhle brzy ven z evropských pohárů, tak prostě ten tlak pak najednou byl větší na tu ligu a tam pak přišlo jedno období, nějak před prosincem, myslím, kdy vlastně skoro všechno prohrávali. Tam měli nějakou sérii, že já nevím, jestli z 8 zápasů 6 prohráli, nebo nějak tak to bylo. A já když jsem třeba viděl, jak jsi zmínil ten zápas s Opavou, nebo aj jak nastoupil Gula, tak to jaro, tak já jsem asi hodně dlouho neviděl Plzeň hrát tak dobrý fotbal a myslel jsem si, že to je prostě ten tým, který letos může prohnat teoreticky i Slavii, i když nemá takové možnosti. Ale pak, jak se to začalo kazit, tak nevím, jako jestli měl Gula... To je takové složité říct, když si vezme, že vlastně předtím mu to všechno fungovalo, všechny kroky a najednou pak z ničeho nic přišel takový úpadek, že ta Plzeň přece jenom nemá tam takové možnosti, nemá moc jako nemá tak široký třeba kádr, aby něco více změnila, pak můžou přijít nějaká zranění a z toho se pak těžko dostává. A ono, jak vlastně přišly první horší výsledky, tak se pak i zvyšoval tlak na trenéra. A já jsem jako to bral tak, že asi je něco hodně těžké změnit. Čekal jsem, že možná pak po té krátké zimní přípravě něco přijde lepšího a ono to i přišlo. Tam byla taky na začátku tohle jara docela dobrá série. Získávali body, vyhrávali, tak dostali se nahoru. Ale jako herně ta Plzeň oproti té Plzni, kterou jsme viděli před rokem, tak byla úplně někde jinde, ale jako nevím, jestli to bylo úplně tím trenérem, jako taky určitě trošku, protože už tam, nebo on vlastně loni tam byl spíš takový ten elán po jeho příchodu, ale teď už to bylo asi těžké na to navázat. Ale já asi jako nevím, co víc měl změnit, protože když se kouknu na tu Plzeň, tak určitě jako hrála pod své možnosti, ale zase teď na jaře mi nepřišlo, že by to bylo až tak špatné. A vlastně z posledních, nebo vlastně od února, jestli prohrála jeden nebo dva zápasy, což jako nebylo úplně tak hrozný na to, jak to vypadalo na podzim. Já bych ti možná tady trošku oponoval. Já, ať z pozice jako fanouška, nemám vystudované žádné trenérské licence a fotbalu rozumím jenom
jako tak, jak jsem schopný si to načíst a nakoukat zápasy, rozhovory, rozbory a tak dále, tak já bych tam přece jenom čekal možná trochu víc nějaké variability nebo změna rozestavení, změna toho, jako té základní sestavy, což tam teďkom v poslední době hodně bylo, ale nebo změna stylu, víc se zaměřit na tu hru odzadu, lepší střídání, protože Adrian Gula prostě byl strašně čitelný, vždycky mi přišlo, že zbytečně čekal s tím střídáním a většinou tam šli ti stejní hráči, takže bylo lehké se na jeho tým nachystat, takže možná tohle mě trošku překvapilo. Nevím, jestli v tom hraje roli to, že si prostě chtěl stát za svojí filozofií, nebo naopak nikdo z jeho realizačního týmu mu nebyl schopný říct, že by to chtělo změnu, ale tohle mě trošku překvapilo. No a pak samozřejmě jasným faktem, za kterým já vidím, jako, nebo kvůli kterému podle mě to přišlo, tak je ta strašná obrana, protože dostat 38 gólů, vlastně to je nejvíc z top 5, když se podíváme na už pravidelně chybujícího Brabce, který jako je absolutně bez formy, do toho zraněný Hejda, takže hraje Brabec, Kaša, na lavičce nejsou žádní další zkušení stopeři, Kraje, jako bohužel, ale Limberský tam nemůže hrát do nekonečna, Hejda podle mě není hráč pro Plzeň a pardon, Havel, podle mě není hráč pro Plzeň a jako bohužel no a korunovalo to podle mě ten výkon proti Slavii, kdy to nebylo jenom o té obrané čtyřce, ale hodně už zaznívalo v médiích, že jako svoje obrané povinnosti si neplnil ani třeba Adriel Balua, kdy úplně kašlal na návrat dozadu a byl z toho ten výsledek 5-1 a samozřejmě Hruška, kterému tam prostě letos spadlo úplně všechno a takhle chybovat jsem ho ještě neviděl. Ta obrana, to je docela dobré na to poukázat, protože vlastně před rokem on Brabec byl hráčem, který možná byl i kandidátem na základní sestavu v reprezentaci, ale jako letos, co předváděl, to bylo vážně vzdálené už jenom nominaci. Tak to je asi dobré na to poukázat. Já jsem ještě přemýšlel nad těmi změnami, jak jsi říkal, tak jako mě to už jednu dobu napadlo, ale zase jsem si říkal, jakože Plzeň nebyla nikdy asi takovým týmem, který by to nějak více měnil a většinou, když přišla nějaká větší změna, tak to nebylo úplně dobře na to reagováno. A třeba vlastně i to období Vrby, to nejúspěšnější, tak ten to taky odehrál s pár hráči, většinou ta sestava byla tak nějak jako podobná a pak, když přišel po něm někdo jiný a něco měnil, tak jako to nefungovalo. Tak jako já jsem asi možná měl pro tohle pochopení se u Guly. Možná jsem viděl, že je i tendence něco změnit, jakože po jeho příchodu, že podle mě, když třeba tam přišel nějaký jiný trenér, tak to jako nefungovalo a hráči to nepřijali tak, jak to přijali od Guly, ale souhlasím s tím, že asi teď na jaře možná měl vymýšlet i nějaké další věci, které by pomohly týmu, protože ta čitelnost asi tam byla, ale zase já jako nemůžu asi tady dát nějaké širší nebo úplně mega super boží hodnocení, protože já jsem těch zápasů Plzně na jaře úplně taky neviděl tolik, spíš vždycky jenom nějaký sestřihy, anebo když hráli proti Zbrojovce, což jako nebylo úplně tak nějaký super představení, takže asi tohle máš načtený víc nebo nasledovaný. No já jsem je viděl častokrát, nebo jsem aspoň sledoval ty sestřihy, rozhovory, nějaké analýzy, takže myslím si, že jako tohle se tam, tyhle názory se tam taky objevovaly a ty jsi říkal zajímavou věc pro mě, že nebo taky důležitou věc pro mě, že ti hráči to přijali, tak tam je strašně zajímavý fakt pro mě, že vlastně hráči celou dobu prý stáli za ním, akorát to jako neuměli přenést na hřiště, tak jako tohle je taky podle mě hodně netradiční, že jako hráči stojí za trenérem, ale na hřišti vypadají jak leklé ryby, tak nevím. Až jako se přiznám, že jsem jednu dobu si tak říkal, jako
jestli jsme náhodou tomu Gulovi všichni nenaletěli podobně jako Stramaccionimu, že prostě přišel tady z pověstí slovenského Guardioli, začal strašně hezky mluvit o fotbale, na začátku si vlastně přivedl i nějaké svoje hráče ze Slovenska, Díaz, Káčer, Kaša a tak dále, jako všichni si říkali, jaký je to úplně genius. A tak dlouho mluvil, až se domluvil až do konce, ale já doufám, že Adrian Gula ještě nám jako ukáže a třeba, jako já nevím, mi by se líbil třeba v Baníku, kde myslím, že by to byl přesně klub pro něj, práce s mladými hráči není tak pod tlakem na okamžité výsledky, takže já doufám, že ještě tu svoji kvalitu ukáže. A dost už o tomhle slovenském ksimpaťákovi, co si myslíš o druhém muži s lisinou na hlavě, který teďkom bude trůnit na lavičce Plzně Michalu Bílkovi a jeho asistentovi, bývalému kapitánovi a velkému baviči Pavlu Horvátovi? Mně tohle složení přijde ideální pro současnou Plzeň, protože Bílek je takový zkušený trenér, má něco za sebou, byl 4 roky v reprezentaci, dříve byl i chvíli v Plzni, když ještě nebyla tak nahoře, tak přijde mi, že by tady mohl uplatnit své zkušenosti, vlastně měla o něj, myslím, zájem i Sparta, když se mluvilo o tom, který trenér vlastně přijde a přišel Vrba. A pro mě je to asi takový trenér, který může současné Plzni hodně dát a pro komunikaci s hráči a tak si vybral k sobě super parťáka a vlastně také trenéra, který trénoval teď Příbram, a to je Pavel Horvát. A za mě tahle dvojce může být perfektním mixem toho, jak využít zkušenosti a zároveň nějaký vztah s hráči, protože já věřím, že Horvát, i když tam furt má nějaké třeba osobní vazby, jako jsou tam jeho kamarádi, tak zároveň podle mě má ambici na to, aby se stal v budoucnu třeba prvním trenérem A týmu, tedy Plzně. A případně pokud by se Bílkovi třeba nedařilo, tak by to pak mohl převzít, ale to, jako, to asi moc předbíhám. Ale nemyslím si, že Horvát je tak špatný trenér, jak třeba někteří by možná podle výsledku tak to říkali, ale Příbram asi pro něj nebyla úplně nejvhodnějším týmem. Ale třeba já jsem nedávno slyšel rozhovor s Honzou Reskem, který ho vlastně vedl v Příbrami, tak ten docela chválil přístup, že aj moderně vidí hru a má jako dobré myšlenky, ale prostě asi těžko se tyhle myšlenky převádí na hráče, kteří prostě hrají tady o první nesestupový místo, takže jsem na tohle zvědavý, ale myslím si, že nebo celkově se mě asi tahle dvojce líbí a myslím si, že by Plzeň mohla posunout. Já tady mám ve svých poznámkách právě taky napsáno, že Horvátovi může pomoct zkušenost té Příbramy. Já bych to viděl tak, že ho to strašně posunulo, i co jsem četl různé rozhovory, sleduju ho na Instagramu, ten rozhovor s Reskem jsem slyšel taky, takže na mě tu působilo, že mu to jako hodně otevřelo oči, což je fajn a že si i hodně uvědomí i co obnáší ta role asistenta. A Bílek vlastně hodně zapomínáme na to, co tady před 2 lety předvedl se Zlínem, který vytáhl na 6. místo za půl roku a potom odešel ke kazachstánské reprezentaci, ale tam předváděl ten tým opravdu hezký fotbal. A to, co ty už si říkal na začátku, tak já bych možná trošku rozporoval. Já úplně chápu tu změnu před vlastně tady touhle fází sezóny, protože když se podíváme, tak Plzeň ztrácí na pohárové příčky 4 body s tím, že má 1 zápas k dobru oproti Slovácku a na programu má zítřejší zápas se Spartou, který možná už bude odehraný v době vydání tohoto dílu, ale potom má Pardubice, Ostravu a Opavu v lize, což se dá zvládnout, a do toho ještě hraje finále vlastně poháru ze Slavií, takže já si myslím, že ten impuls přišel ve správnou chvíli a následující zápasy můžou být hodně rozhodující. Já si nemám moc vždycky takové přesvědčení, když trenéři naskočí před takovými těžkými a důležitými zápasy, protože jim to na jednu stranu může pomoct tomu týmu, ale na druhou těm trenérům uškodit. Ale zase ona možná i ta osobnost Horváta případně pomůže v tom, že i kdyby se to Plzni nepodařilo, tak prostě ti fanoušci se na ně nebudou nějak zlobit, budou mít důvěru v jejich další práci. A
a nějak to půjde. Jinak, kdyby jsme ještě tady se pobavili celkově o Plzni, tak ty celkově jak vnímáš tenhle tým teď? Protože ona je docela důležitá zpráva, že docela nedávno, myslím tak 2 měsíce nebo měsíc zpátky, tam proběhla změna majitele, kdy vlastně Adolf Šádek to převzal po Tomášovi Paclíkovi, který tým, nebo který tým vlastně vlastnil od roku 2010. A přišlo mi to jako docela zajímavé, protože on jako nemá určitě tolik peněz jako Křetinský, ale je to podle mě člověk, který ten tým, nechci říct jako budoval, ale žije s ním, je stále poměrně mladý, energický, tak si myslím, že má velký zájem o to, aby Plzeň šla dobrou cestou a asi celkově si myslím, že Plzni se smířili s tím, že prostě nebudou mít nikdy tolik peněz jako Slavia nebo Sparta, ale ta jejich cesta mě přijde sympatická a myslím si, že tu stabilitu, kterou si vlastně vytvořili v posledních 10 letech, získali jméno nejen u nás, ale i v Evropě, takže tu můžou ještě v dalších letech prodat, byť to bude asi trošku jinou cestou než dřív, protože já asi furt čekám, že Sparta už na tom jako bude lépe, ale to tady jako říkám asi tyjo, 5. rok. Slavia, to bude se těžké tady, se sedit, tady ale... v podcastu to neříkáš 5. rok, když vysíláme teprve půl roku. No to jo, a to je asi takové vždycky to očekávání, že prostě před sezónou, že vidíš ty, jaký hráče kupuje Sparta, jako ty plány a říkáš si, tyjo, teď už to jako musí fungovat, tak teď to asi budu říkat znova, ale tak uvidíme. Ale jako myslím, že ta Plzeň má vážně dobrou šanci teď vytvořit si pevný základy a být stále tím stabilním týmem, který hraje o čelo naší ligy, ale ze současnou Slaví to bude těžké a to by bylo těžké vlastně i před těmi několika lety, když vlastně byla Plzeň úplně tom největším rozmachu. Já na to řeknu dvě věci. Plzeň byl prostě vždycky malý klub a hodně se vyšvihl jenom díky těm titulům a té jízdě v Evropě, potom si to nadsadili a všechno to fungování své si nastavili vlastně v závislosti na těch evropských penězích a pak, když Plzeň nebude pravidelně hrát evropské poháry, tak nevidím jako v tom cestu a bude asi muset slevit ze svých ambicí a ze svých nároků, protože už teď vidíme, nevím jak dlouho to je, 2 roky, kdy nehraje Plzeň Evropu. A už se to jako projevuje. Sice mají pěkný stadion, jo, postavili si zázemí, super všechno, zkušenosti, ale druhá věc, která mi tam trochu vadí, takže oni nemají mládežnickou základnu, nebo takhle jsem to řekl asi špatně, ale neumí ty svoje mladé hráče implementovat do toho A týmu. A to je podle mě velký problém, který ještě v návaznosti s tím, že nebudou peníze a budou muset na ty své odchovance spoléhat ještě víc, může být velký problém, protože myslím si, že poslední odchovanec, který se dostal do sestavy, byl Hrošovský, jako z mládežnických týmů, a teď po něm to byl až po dlouhé době Schulz, takže i tady tohle tam může hrát roli. No a navíc ještě, ty jsi jak zmínil ten stadion, tak je docela vhodný říct, že když Plzni odešlo docela dost příjmů s tím, že vlastně nehráli evropský poháry, tak ten jejich stadion patří vůbec k těm nejvíce zaplněným v lize a když jsem si tady díval na údaje, které byly před 2 lety, tak stadion byl průměrně zaplněný ze 75% a vlastně průměrně tam chodilo přes 7000 lidí, takže ono i když máš takovýhle tým, tak bohužel prostě, když pak fanoušci nemůžou na stadion, tak ty peníze jsou chybět i tady a není tady taková záloha finanční, jako třeba právě v té Spartě nebo ve Slávi. OK, poslední otázka před uzavřením tady tohoto bloku. Bude hrát příští sezónu Plzeň kvalifikace nebo skupiny evropských pohárů? Kvalifikace si myslím, že bude, nemyslím si, že vyhraje pohár, ale trošku se obávám, já bych strašně přál, aby se tam dostalo Slovácko, ale spíš teď to vidím tak, že ta Plzeň na to 4. místo tak nějak útočí, ale uvidíme. No, já jsem se tady hned taky teďkom díval na program Slovácka, které čeká Bohemians, Budějovice a Zlín,
takže v tabulkově všechno hratelní soupeři, ale víme, jaký je fotbal a já si myslím, že Plzeň minimálně na ty kvalifikace má, teď nevím, jak to je s tím posouváním v případě, kdyby pohár vyhrála Slavie, která by vyhrála i ligu a zajistila si tak další evropskou příčku, to nám klidně napište do komentářů, protože teď si nejsem jistý, ale bylo by pro mě celkem překvapením i zklamáním, kdyby Plzeň se příští rok o tu Evropu neprala. V lednu jsme si tu procházeli nejlepší evropské ligy a pokoušeli jsme se odhadnout, jak případně můžou skončit. Teď po pár měsících můžeme bilancovat, jak to vlastně dopadlo, nebo případně v některých soutěžích ještě se hraje o titul, tak bychom to tak nějak chtěli s závěrem sezóny proletět. Tak vlastně otázka na to, jak skončí top ligy, tak ta přišla od Martina Chovance. Jakub Soboták se ptal přímo na to, kdo vyhraje titul v Ligue 1 anebo v La Lize, takže asi bych začal přímo těmihle soutěžemi a pak bych postupně prošel ty další, kde už je vlastně o titul, jasno, ale i tak tam určitě najdeme něco, u čeho bychom chtěli pár slov ztratit. Tak asi navrhuji, že bychom vykopli Španělskem, kde se o titul uchází rovnou trojce týmů a přímě je to takové zajímavé vlastně, protože když jsme se bavili posledně nebo možná někdy na konci minulého roku, tak to bylo tak, že v Anglii na dosah titulu bylo, já nevím, 8 týmů a byl i zajímavý boj o záchranu, ale teď vlastně ve Španělsku je to úplně diametrálně odlišný, než to bylo dříve, protože vlastně v Anglii máme dávno jisté sestupující, dávno jistého vítěze, ale v Anglii, teda ve Španělsku, tak tam máme tu trojici a pak asi 6 týmů, které budou bojovat ještě o záchranu. Tak taková přímá otázka na začátek. Kdo si myslí, že vyhraje španělskou ligu? Tyve, no, jako těžší otázka podle mě tady dneska tady v tomhle okénku nepadne. A když se podíváme na ty losy, tak si myslím, že to bude jeden z dvojce Real Barcelona. Nevím proč, jako zase na druhou stranu nemám to tolik nasledované, nevím, jak ty týmy aktuálně se moc předvádějí, viděl jsem většinou jenom zápasy z Ligy mistrů, potom nějaké statistiky z Live Sportu, ale bohužel Atletico i v tom dvojzápase s Chelsea na mě nepůsobilo moc, že by umělo věci dotáhnout do konce a Real s Barcou teď mají i přívětivý los, takže uvidíme. No. Ani bych se nedivil, kdyby to nakonec byla Barcelona, ale podle mě tady je to hodně otevřené. Tak co myslíš ty? Já právě bych asi možná favorizoval Atletico paradoxně, protože jako, nebo nevím, já mám takový nějaký podvědomý pocit, že to prostě pokazí, že jak je měli velký náskok, takže teď to právě, jako podrbou a ten los mi jako přijde docela takový složitý, že Sociedad anebo Valladolid, to jsou jako týmy, které taky můžou obrat obory, ale jako, nevím, ty další týmy Real a Barcelona, oni jako taky ztrácí a to je vždycky taková jenom myšlenka, že prostě teď už neprohrají, ale stejně ztratí. Jako možná bych na první takhle dobrou, kdybych se podíval čistě na los, tak řekl Barcelonu, ale ta má zase nejhorší vzájemné zápasy z těchto tří týmů. A Real ten má lepší vzájemné zápasy jak s Barcelonou, tak s Atletikem, ale teď prostě se Sevillou, která taky vlastně teoreticky může ještě útočit na titul a má za sebou super sezónu, tak teď vlastně ztratil. Tak je to takový složitý, ale já jako tak nějak podvědomě cítím, že to Atletico nedá, ale stejně prostě musím asi říct, že jako nějak logicky furt favorizuju Atletico, že to je takový složitý a jako nemám na to úplně setříděný tak myšlenky. Přesně s tebou souhlasím, protože to je úplně stejné, jako když se díváš na zápas, ve kterém jeden tým naprosto dominuje, vytváří si 1000 šancí, ale ani jednu nedá a ty prostě už od páté neproměněné šance víš, že na konci padne gól a nakonec jako se bude radovat ten druhý tým, protože věříš v nějakého fotbalového boha a to je přesně tenhle případ, že Atletico mělo už takový náskok a potom si to začalo zbytečně kazit, že podle mě ještě v posledním kole mu zbudou oči propláč.
No ono taky, když se podíváš, tak třeba Real má docela složitý los v tom, že má Granadu, Bilbao a pak v posledním kole Villarreal, který bude ještě válčit o Evropu, tak tam jako taky to do toho může ještě promluvit, ale jako nějaká taková úplná idea je, že Real si ty zápasy pohlídá, ale pak prostě vím, že to tak stejně nebude, ale jako ani jeden z těchto tří týmů na mě nepůsobí nějak přesvědčivě a každý z nich měl vlastně období v sezóně, kdy byli úplně strašní. Takže... No, navíc promiň, že ti do toho skáču, když se podíváme teďkom na poslední zápas všech čtyřech týmů, tak jsou tam remízy, že jo, takže nikdo nemá takovou třeba fazonu 5 výher po sobě, takže to bude opravdu, opravdu zajímavé. To souhlasím. Já asi takhle už ke Španělsku nic nemám. My jsme se docela taky zakecali u prvního tématu, tak bychom to možná mohli trošku pošoupnout. Jo, tak, já bych možná ještě řekl jenom, že tam bude hodně zajímavý boj o sestup, stejně jako o titul, kdy vlastně do toho může promluvit ještě tým až z 15. místa, což je Getafe, takže tam to bude taky zajímavé sledovat a ty poslední 3 kola budou zajímavé pro oba konce tabulky. Tak jo, tak La Ligu máme za sebou a co je možná hodně překvapivé, myslím, že jsme to nečekali ani když jsme si tady v půlce sezóny dělali ty naše předpoklady, je to, že na prvním místě francouzské nejvyšší ligy stále není Paris Saint-Germain, ale je tam Lille. Co ty si vlastně o tom myslíš? Je to pro tebe překvapivé, protože by to bylo poprvé od roku 16-17 nebo od sezóny 16-17, co by nevyhrálo PSG ligu? My když jsme se o tom bavili v tom lednu, tak vlastně pokud si dobře pamatuju, tak tam byla nějaká taková myšlenka, že je tak nějak jedno, jak je to teď, prostě na konci sezóny se bude radovat Paříž. A s touhle myšlenkou jsem tak nějak zůstal asi možná ještě do konce března, ale těch ztrát tam bylo docela dost a teď umím si už hodně, hodně reálně představit, že to ta Paříž nedá. A jako nedokážu to asi moc ani vysvětlit, mně se Paříž celkově, ona má silný tým, ukázají to i v Lize mistrů, ale na druhou stranu i v té Lize mistrů, a o tom si určitě povykládáme v našem třetím tématu, tak měla zápasy, kdy prostě byla o dost horším týmem, třeba jak i proti Barceloně tam jeden poločas, nebo i proti tomu Bayernu, kdy prostě kdyby tam byl Lewandowski, tak možná nepostoupí, ale to předbíhám, ale podobné je to i v té Francii. A nevím úplně, čím to je, já jsem třeba doufal, že Pochettino bude mít asi na ně trošku lepší efekt, protože já jako toho trenéra mám celkově rád a tak nějak jsem mu asi přál, aby se mu tam podařilo, i když jsem úplně nebyl nadšený, že tam šel, ale přál jsem mu to. Ale Lille tam to šlape, mají tak nějak, když to řeknu, jako po všech směrech dobrý tým na to, jak vlastně, jaké mají možnosti oproti třeba PSG, tak spíš teď věřím, že to právě bude pro ně ta sezóna, kdy budou slavit zisk titulu. Vlastně když se podíváme na ten los, tak oba týmy hrají z celky z druhé poloviny tabulky, takže tam to bude hodně otevřené. Lille čeká zápas se Saint-Étienne a s Angers. Tady se hodně omlouvám fanouškům a posluchačům, kteří umí francouzsky. Já vím, že ty názvy prostě ve Francii říkám hodně česky. A PSG čekají Reims a Brest, což jako z toho člověk nic moc nevyčte, protože to jsou všechno týmy, které prohrávají, nepodávají dobré výkony, akorát Saint-Étienne teďkom vyhrálo dvakrát za sebou. Takže podle mě to bude hodně, hodně otevřené až do poslední minuty, ale přál bych si, ať to vyhraje Lille, protože aspoň by byla nějaká rozmanitost a ukončila by se ta hegemonie Paříže. Hele, mně přišlo vtipný, co jste řekl, protože já tady mám vlastně poznamenané ty týmy, se kterými hrají, ale pak jako jsem si tak nějak rozmyslel, jako zda to mám říkat a zda tady to nějak komolit, protože já to mám podobně, že jsem na tohle úplně tragický. Jako vím, že Reims, jako že v Česku se používá Remeš a tak, ale jako jinak bych to určitě taky zkomolil, takže jsem rád, že v tom nejsem sám.
Ok, tak z tady téhle francouzské lingvistiky a výslovnosti se přesuneme asi někam jinam. Záleží na tobě, zůstaneme na kontinentu nebo se podíváme na ostrovy. Asi bych přišel na ostrovy, kde vlastně bude naše oblíbená Premier League. Ta, jak jsem říkal, tak tam už je jako jasno, jak v tom, kdo vyhraje titul, tak kdo sestoupí. Což je možná trošku překvapivé, že to je všechno tak brzo, i když ten průběh sezóny tomu moc nenasvědčoval. Ale určitě se můžeme pobavit o místenkách v Lize mistrů, tedy konkrétně v té první čtyřce, kde se to pomaličku začíná už taky krystalizovat, ale stále, nebo případně v boji o Evropskou ligu, kde ještě docela dost těch týmů se do toho můžou zapojit. Tak co myslíš, skončí finálová čtyřka v tom složení, ve kterém je teď, tedy oba Manchestery, Chelsea a Leicester? Nemyslím si a hned řeknu proč, ale na druhou stranu bych chtěl ještě zmínit, že ty jsi řekl, že o titulu už je jasno, ale o titulu pořád ještě matematicky jasno není, pokud mám správný přehled. Čekají tak. Nás tři... Bylo by to tak, fajn, kdyby se něco stalo, ale to už jako jasný, jasný, ale matematicky pořád to nemáme stoprocentní, ale myslím si, že Leicester by mohl spadnout z té top čtyřky. Hned ti řeknu proč, protože má strašně náročný los. United, Chelsea, Tottenham a ještě do toho finále FA Cupu opět s Chelsea. A viděl jsem ty jejich poslední dva zápasy, tam to teda žádná dominance nebyla a trápící se Vardy, Madisonovi to poslední dobou taky moc nejde. Jediný takový světlý bod je Iheanacho a jeho střelecká forma, ale remíza a prohra v posledních dvou zápasech s přihlédnutím na program například Liverpoolu nebo West Hamu mě trošku tady jako ne znervózňuje, ale dalo mi to takové semínko pochybností, že ten Leicester to udrží. Co si myslíš ty? Jako samozřejmě tady doufám, že Chelsea už to má jasné a toho třetího místa se už nepustí. Já bych řekl, že složení první trojky už je tak nějak jako skoro jistý i s tou formou, kterou vlastně Chelsea má, tak ta to jako asi nepustí. Ale právě třeba ten Leicester, já jsem tyhle myšlenky měl možná pár kol zpátky, že jsem si říkal, jako, že jo, oni taky tam nějaký zápas ztratili, takže to nakonec pokazí stejně jako minulý rok, kde to vlastně bylo podobný. Mm-hmm. Ale letos já asi nevěřím, že Liverpool to všechno dá, stejně jako West Ham. On ten los může vypadat všelijak, ale spíš si myslím, jasně, že... Je to Anglie. No jasně, no. Ale jako spíš si myslím, že to ten Leicester dá. A mimochodem teď právě se koukám na Live Sport a vlastně teď hraje Leicester na United a je to 1-1 v poločase. A když jsem viděl sestavu United před zápasem, tak tam v podstatě skoro nikdo ze základky není, protože oni teď mají náročný taky program, že hrají v týdnu s Liverpoolem, kde jim to asi nebudou chtít dát zadarmo podle tohle šetření hráčů. Takže uvidíme. Ono tam je docela dost ještě proměných, ale... Jako pro mě by bylo asi tak trošku smutný s ohledem na Leicester, kdyby si to dva roky po sobě takhle promrhal. Takže spíš budu doufat, že se tam dostanou. Mm-hmm. Ještě tady s pohledem na ty menší nebo netradiční týmy, co se týče účasti v Evropské lize, tak je tam West Ham. Samozřejmě všichni čeští fanoušci určitě drží palce i s přihlédnutím na tu přítomnost slavistického nebo ex-slavistického dua. Coufal Souček 58 bodů, 3 kola do konce, Brighton, West Bromwich Albion a Southampton, ale za nimi Liverpool 57 bodů, Tottenham 56 bodů a dokonce i Everton, který do toho ještě může promluvit, 55 bodů. Tak myslíš, že Hammers budou hrát příští sezónu aspoň tu Evropskou ligu? To je podobná asi odpověď, jakou jsem měl na ten Leicester, že by mě strašně mrzelo, kdyby si po takové fantastické sezóně to promrhali, ale já si myslím, že ten los je natolik příznivý, že v podstatě oni budou hrát s týmy, který jsou u spodku tabulky, ale jako už nemusí se bát o záchranu, protože ta už je prostě vyřešená, tak věřím, že asi do těchto zápasů budou mít daleko větší motivaci a že to nějak ukopou. Nevím, jestli to bude páté nebo šesté místo, spíš si myslím, že to šesté, ale typoval bych, že tam na těch dvou příčkách skončí. A když ne, tak je tam ta konferenční liga, ale přál bych jim moc Evropskou ligu a pro takový tým by to bylo úplně fantastický.
Přesně, přesně tak. Já s tebou naprosto souhlasím a doufám, že minimálně Evropská liga tam půjde. Možná i jako s tím, co jsem říkal, bych se nedivil, nebo bych si možná zbožně přál, aby se podívali i do Ligy mistrů. To já asi taky, ale uvidíme, no. Každopádně můžeme jít asi dál a zastavil bych se nejspíš, no můžeme si vybrat Itálii. Tam vlastně po 9 letech nadvlády Juventusu byl tady jmenován nový král a to je Inter, který vlastně před rokem byl bod za Juventusem, už tak ukazoval, že má fantastickou formu a může Juventus v další sezóně sesadit, tak já už si nepamatuju přesně, o čem jsme se bavili, když jsme to predikovali v lednu. Vím, že do toho ještě tam zasahovalo ACčko, které bylo ještě, myslím, v prosinci první a taky mělo super sezónu. Tak když se takhle zatím ohlédneš, tak překvapilo tě, že titul získal Inter? No mě překvapilo hlavně, že tak brzo, protože já Itálii sleduju tak jenom přes Instagram a Live Sport, takže jsem to úplně tak neměl stoprocentně jako přečtené a překvapilo mě, že tak s takovým předstihem a to jenom dokládá to, že Conte má prostě mentalitu vítěze a umí vybudovat vítězný tým, dokázal to s Juventusem, kde vlastně začal tu hegemonii, teď ji i symbolicky ukončil a dokázal to v Chelsea a dokázal to teď i s Interem, takže klobouk dolů a spíš mě překvapilo to, jakým způsobem si to podkazilo AC, ale ta otázka je tady asi jiná. Pojďme se zaměřit na to složení první čtyřky, protože druhá Atalanta má 72 bodů, třetí AC 72, čtvrtá Neapol 70, to je poslední příčka, která zajišťuje účast v Lize mistrů. No a potom je tam Juventus 69 bodů a možná do toho promluví ještě i Lazio 64 bodů, ale o jeden zápas méně. Tak kdo se podle tebe bude příští sezónu radovat z účasti v té zatím nejmilionářtější soutěži? No, já mám favorita v Atalantě, která i loňský rok měla takový, že prostě se jí nepodařila jedna část sezóny, ale jinak vyhrávala a to je stejné i letos. Atalanta na začátku ztratila pár bodů, ale od té doby to funguje a je to ten ofenzivní válec, který si pamatujeme, takže podle mě i s přihlédnutím na formu to ta Atalanta dá. AC Milan, já jsem si myslel, že AC Milan z toho nakonec vypadne, protože oni začali ztrácet, ale teď vlastně o víkendu dali trojku Juventusu, což podle mě byl docela důležitý souboj jak pro sebevědomí vlastně AC, tak pro nějakou hránu Juventusu. Takže jako umím si představit, že to AC Milan ještě pokazí, ale spíš si myslím, že to můžou teď ještě udržet. Uvidíme, co ta Neapol, jako mně úplně nesedí, a vlastně on se nás na to ptal ještě Matyáš Cafourek, že co vlastně říkáme na Juventus, že možná budou hrát Evropskou ligu, tak já to říkám, že prostě tenhle tým mě do Evropské ligy fakt nepasuje. To je prostě tým, který vyhrával italskou ligu některé roky dokonce docela jasně, tak pro mě je to prostě nemyslitelné, abych tenhle tým viděl o úroveň níž, ale jako stát se to určitě může, ale spíš si furt myslím, že ten... že se stane to, že Juventus to dá a nejspíš na úkor Neapole. Naprosto souhlasím, mám tady podtrhnutou Atalantu, kde bych o tom moc nepochyboval. AC přesně jak si říkal, tou víkendovou výhrou, no a Juventus s těmi zkušenostmi, podle mě to nakonec to dokáže, takže se tady stotožňuji s tebou, ale jenom bych řekl takový detail, nebo ten takový postřeh, že je za mě strašně dobře, že i v Itálii se pere tolik klubů o tu ligu mistrů, nebo vlastně o to umístění až do posledního kola. Viděli jsme to v předchozích letech i u Neapole, která se myslím prala s Juventusem až do posledního kola o titul, takže hodně, hodně zajímavé a myslím, že se nám tady rýsuje, nebo už možná vyrýsovala zajímavá liga. Byť trošku jiná než Premier League, ale pořád se tady hraje až do konce a je to hodně napínavé.
Přesně tak. Já právě nevím, jestli jsem to už někdy v minulosti tady říkal. Určitě jsem pak v jednom podcastu zpětně zalitoval, že jsem si vlastně tohle neuvědomil, že ta konkurence, jak se tam teď vykrystalizovala, tak nebo ta konkurence jako pro Juventus, tak to je jako něco fantastického. A tam vlastně jsou týmy, které jsou stále na vzestupu. Atalanta, ta je nahoře několik posledních let. AC Milan, ten oproti Interu má daleko užší kádr, ale je to taky tým, který letos vlastně nakročil správnou cestou, Ibra podepsal, tak to je taky fajn. Tak myslím si, že když třeba ještě v létě zainvestují, tak to bude super. A Juventus jako je fajn, jako věřím, že oni se zase vrátí na tu špičku, ale je fajn, že to není už jenom o jednom týmu a myslím si, že Juventus to bude mít i v další sezóně těžké, aby vůbec se dostal třeba do první dvojky. Takže asi tak. Ale jako určitě je to ta zajímavá soutěž a stojí za to i sledovat. A kor, když od příští sezóny tam bude v AS Řím José Mourinho, o kterém jsme se bavili v minulém podcastu, tak na to jsem taky zvědavý. Tak uvidíme. Jinak ještě tady z Itálie, jestli nechceš nic dodat k tomu vršku tabulky? Ne, ale právě se teďkom dívám na spodek, protože tam taky bude ještě zajímavý boj o sestup, kdy do toho může promluvit ještě raz, dva, tři, čtyři týmy, které se podle mě můžou jako ještě obávat o tu svoji ligovou příslušnost. No právě, tam to bude docela zajímavé, ale mě ještě zaujalo a vlastně to bylo až na popud Honzy Sedhalera, který nám taky pravidelně posílá témata, tak že poukázal na Parmu, která vlastně investovala skoro 100 milionů eur a sestupují. A já vlastně, co jsem si tak vzpomněl, já jsem úplně na tohle zapomněl, ale vím, že před sezónou jsme to řešili a i na Kopačáku jsem na to myslím nějak poukazoval. A ono je takový trošku zvláštní, že když si to uvědomíš, jak některé týmy fungují, že prostě po sezóně nakoupí strašně moc hráčů, třeba Fulhamu se to pravidelně stává, když postoupí, tak pak ve výsledku ten tým nefunguje a možná by bylo lepší tam nechat ty hráče, kteří tomu týmu pomohli k úspěchu. A třeba Parma loni skončila v půlce tabulky, tak myslím si, že jako byl asi správný impuls ten tým posílit, ale asi ne o tolik hráčů, protože tam jako kdo přišel, tak většinou jsem se koukal, tak to bylo za menší částky a pro Parmu o to hůř, že ten hráč se většinou zranil nebo se mu nedařilo, takže tohle mě jako přišlo taky třeba zajímavé. A nebo to může dopadnout jako ve Zbrojovce, když postoupíš, nekoupíš nikoho a pak se strašně divíš, že zase sestupuješ. Líbí se mi tvoje přirovnání, no. To je taky zajímavý pro nás, který vlastně jsme tady vyrůstáme, nebo vlastně žijeme teď v okolí Brna. Tak jo, jdeme na to. Poslední liga, která nám zbývá, je Německo. Tam už je titul jako obvykle zase vyřešený, ale máme tady ještě dvě zbývající místa pro Ligu mistrů. Možná jsme se teďkom trošku víc zakecali, takže bych to urychlil. V Německu už zbývají pouhé dvě kola a na třetím místě 60 bodů Wolfsburg, čtvrtý Dortmund s 58 body, pátý Frankfurt 57 bodů. Rychlá otázka, kdo tady bude hrát tu Ligu mistrů příští rok? Za mě Wolfsburg a Frankfurt, protože Frankfurt má podle mě nejjednodušší los a možná trošku nečekaně z toho v mých očích vypadne Dortmund, ať má teda teď v posledních zápasech dobrou formu, tak ten los je pro něj hodně, hodně nebezpečný, jenom připomenu, že se setká s mohoucí a právě s Leverkusenem. No, já spíš věřím tomu Dortmundu, že to ukupe, ale Frankfurt má fantastickou sezónu, překvapili mě a je možný, že se sadí Dortmund, protože Dortmund, ten, i když jako ten tým určitě má na to, aby hráli výš, tak ztrácí úplně lacině zápasy, tak je možné, že z toho nakonec vypadnou, ale spíš asi si myslím, že to Dortmund nakonec ukope. Jinak vím, že nás trošku tlačí čas, ale možná bych se tak v rychlosti ještě trošku podíval na druhý konec tabulky, kde musím zmínit, že mě trošku mrzí, že na 13., 14. a 15. místě a vlastně i na 11. vidíme týmy, které vlastně mají ve svém kádru české hráče, což mi přijde tak jako trošku jako škoda, že přece jenom v minulých sezónách bylo tak nějak trošku zvykem, že jsme vydali třeba Hertu trošičku výš nebo Hoffenheim v boji o poháry, ale to se mi to přijde takový trošku jako smutný, že
není to taková česká Bundesliga, jako to bylo v minulých letech. Hmm. Navíc, když Brémy s Berlínem jako reálně pořád můžou spadnout, protože mají stejně bodů jako 16. Bielefeld, ale tam ještě v Bundeslize je důležité, že ten 16. celek hraje baráž o udržení, takže to není automatický sestup. Jo, přesně tak. Ale tak taky uvidíme, no, jak tohle dopadne a určitě ještě bude do konce sezóny co sledovat. A na co se dívat bude určitě i v pohárové Evropě. Tohle téma jste nám sice nikdo neposlali, nepožádali jste o něj, ale byl by hřích se o něm nepobavit, protože je to vrchol fotbalové sezóny. Mnozí z nás si to uvědomují ještě víc s tím nezdařeným pokusem o vytvoření Superligy. Tak Martine, skoro dvě anglické finále, když se ještě zpátky v čase vrátíme k těm semifinálovým bitvám, ať už Ligy mistrů nebo Evropské ligy, tak jak se ti to jevilo? Bylo tam něco, co tě možná trochu překvapilo? Překvapilo, asi by se dalo říct, že skoro každý zápas. Já si jsem nevěřil Chelsea natolik, jako, nebo věřil jsem, že je v jejich silách postoupit přes Real, ale přišlo mně, že to bylo, nechci říct až moc snadné, ale prostě viděl jsem, že Real má problémy se přes tu Chelsea hlavně v tom druhém zápase dostat přes její obranu. Že to většinou ten pak už druhý poločas, to jako chápu, že už bylo od nich trošku otevřenější, ale prostě to zviděl, že Real držel míč, ale nedokázal si vypracovat potřebné šance. Tam jako jediný, kdo byl nebezpečný, tak Benzema, který Mendio občas protáhl. Ale jako viděl jsem vlastně na Chelsea, že ten tým hraje vážně dobře a jako když jsem se zamýšlel nad tím, jak to vlastně můžou fanoušci Chelsea brát, a ty mi to asi za chvilku řekneš, protože ty vlastně seš fanda Chelsea, tak mně se líbí ta proměna toho týmu. Když si vezmeš vlastně na začátku, jak to jakoby pod Lampardem taky fungovalo, super přestupy, pak najednou byl úpadek a přišlo pro někoho možná překvapivé vyhození Lamparda, tak od tohle momentu pak byl takový trošku kontroverzní, tak možná někdo úplně s tím nesouhlasil, ale přišel Tuchel a začalo se dařit v lize, v poháru a vlastně i v lize mistrů, protože pochybuji, jako že tehdy někdo čekal, že se dostane Chelsea do ligy mistrů. A když se podíváš na ten tým, tak ten funguje vážně dobře. A pak když se podíváš ještě na hráče, kteří tam hrají jako třeba Havertz nebo Werner a vidíš ten potenciál se ještě zlepšit, tak i v těchto zápasech vlastně proti Realu to ukázali, že jako Chelsea možná je na prahu nové úspěšné éry, tak možná jsem ti udělal takový krásný úvod ke tvému oblíbenému týmu, tak je to tak? Vnímá se to podobně? Je to tak, opravdu to byl krásný úvod, řekl jsi to moc hezky a já se tady prostě usmívám pod nosem. Jako první bych chtěl říct asi to, že se veřejně omlouvám Tomasi Tuchlovi, když on mě asi nikdy neslyšel a nějaký rok to ještě bude trvat, než o mě uslyší a než se potkáme. Ty jsi nečetl ty zprávy, co nám psal na Instagramu? Ne, bohužel já od Instagramu nemám heslo, ne. takže to jsem neviděl, ale jako já jsem nevěřil, že bude mít takový impact, spíš jsem si přál Nagelsmana, kterému jsem věřil víc, ale to, co Tuchel s týmem dokázal za těch 5 měsíců, to je naprostá bomba, protože Chelsea se posunula ve všech aspektech hry, hlavně obrana a i ta sebedůvěra těch hráčů. Konečně mám pocit, že Havertzovi našel dobré místo na hřišti, takže za mě úplná krása. Třeba někteří fanoušci, kteří poslouchají tenhle podcast, mě znají i ze stránek facebookových Největších o Chelsea, kde já se často rád vyjadřuji k Wernerovi, protože sice nedává šance, které jsou na první pohled jasné, ale když se podíváme na jeho čísla, tak je stále nejproduktivnějším hráčem Chelsea. Poprvé od doby Edena Hazarda má někdo více než 10 asistencí a 10 gólů vlastně najednou a ten jeho přínos pro hru je neskutečný, což jsme mohli vidět i v těch zápasech semifinále Ligy mistrů, kdy on sice nemusí dávat góly, ale těmi svojimi náběhy za obranu
perfektně roztrhá, nevypustí jediný souboj a je téměř neúnavný, takže za mě velice dobrá posila, i když to jako na první pohled nemusí vypadat, protože góly nedává, ale nezbývá nic, než před Tuchlem smeknout. A já jsem vždycky říkal i před touhle sezónou, když jsem viděl ty nákupy, že tuhle sezónu ještě nevyhrajeme a už jenom to semifinále Ligy mistrů pro mě byl velký nadstandard, vůbec jsem to nečekal a musím přiznat, že jako pořád to beru tak jako no, tak další zápas už asi fakt prohrajem a najednou jsme ve finále, což se naposledy stalo v roce 2012, to mi bylo 12 let a chodil jsem tyjo, na víceletý Gimple, takže možná ani nedocenuju nebo neuvědomuji si, co se tady teďkom děje, ale ten progres Chelsea je jako jasný a všechna čest. No, já jako právě, jak jsi říkal o tom Wernerovi, tak jako ty čísla nejsou tak jako úplně tragický, ale právě tam je furt potenciál to zlepšit a třeba i Havertz, kdyby měl lepší formu, tak dá dva goly Realu a je vymalováno. Ale hele, než půjdeme na další semifinálovou dvojici, tak jenom asi jsi mě už tak nějak předem odpověděl, ale čekal jsi, nebo my jsme vlastně netypovali postupující přes semifinále, tak ty jsi favorizoval asi spíš Real, že jo, před tímhle dvou zápasem. No, jako hodně tam záleželo z mého pohledu na tom prvním zápase, ale když jsem viděl ten vstup Chelsea, tak jsem si říkal, tyjo, tohle by fakt mohlo vyjít a mnohem víc jsem třeba Chelsea viděl na vypadnutí před dvojzápasem s Atletikem než teď a jako je to pro mě překvapení, ale když jsem viděl ten vstup do zápasu s Reálem, tak jsem začal věřit. Jo, to asi chápu. Já jsem spíš věřil Reálu, ale jako Chelsea si to ve výsledku asi zasloužilo. Když půjdem dál, tak máme tady dvojici PSG s Manchesterem City, tak já jsem věřil více City, protože jako já už i v těch předchozích kolech jsem moc PSG nevěřil, nevím proč, jako prostě nějak mně přišlo, že ty zápasy nemají úplně takové, jaké by mohly mít. Vlastně už jsem to tady nakousl při našem povídání o Ligue 1. Tak třeba i proti té Barceloně, že první zápas vlastně vyhráli úplně suverénně, ale ten druhý se třásli a drželi na vás. Proti Bayernu tam vlastně se jim podařily 2-3 akce, a pak Bayern je úplně přestřílel, kdyby tam vážně měli někoho, kdo prostě dokáže ty šance proměňovat, tak by možná ani nepostoupili, takže pak tady byl další tým, Manchester City, a jako říkal jsem si, že City, jako možná jsem jim věřil nejméně z té, jako míně jak třeba proti Bayernu, ale asi více než prostě PSG boj o postup. Tak ty jsi to měl jak? Já jsem si myslel, že Manchester City je natolik zakletý a Guardiola natolik pod tlakem z toho neúspěchu v Lize mistrů, že to jako PSG usnadní a že si to prohrajou sami, jsem myslel. Což se i potvrdilo, nebo zdálo se, že se to potvrdí v tom prvním zápase, po prvním poločase byly si ty naprosto zaskočení a jako nevypadalo to, ale potom od druhého poločasu byl ten výkon naprosto dominantní a Pep Guardiola jenom ukázal, že prostě má k dispozici ty nejlepší hráče a i on je velmi, velmi dobrý trenér. Mě třeba ten první zápas taky jakoby překvapil v tom, že jsem čekal, že PSG nebude na tom tak dobře v tým prvním poločase, ale jako City fakt nehráli to, na co mají. Ale pak v podstatě stačilo pár minut a bylo otočeno. A ono taky jako docela fajn poukázat na to, jak ty goly padly, že De Bruyne ten spíš jako centroval, než aby střílel. A pak Mahrez ten prostě vyloženě prostřel zeď. Takže jako to byly taky takový goly, který v podstatě, jako dal by se říct jednoduchý a pro PSG zbytečný. Já tady možná ještě mám jeden poznatek, promiň, že ti do toho skáču, protože bych na to nerad zapomněl a už jsem měl pocit, že končíš větu, ale tady se v tom druhém zápase ukázala ta špatná strana Neymara, o které už jsme tady několikrát mluvili, zatímco proti Barceloně, teď si nejsem jistý, jestli hrál, ale v předchozích zápasech vlastně hrál tak, že byl prospěšný pro tým, bylo to proti Bayernu, ale teďkom šlo strašně vidět, že chce to vzít na sebe, už tím vyjádřením před zápasem, že klidně na hřišti zemře,
ale zbytečně chodil do třech hráčů. A když už chodí do třech hráčů, tak ať to rozdá, protože tím pádem logicky někde musí mít volného spoluhráče. Ale tady jsem viděl, to je pro mě jako typický Neymar, který vždycky ještě takhle sníží ty šance svého týmu, protože chce všechno vzít na sebe a chce být za toho hrdinu. My jsme se o tom bavili vlastně před čtvrtfinále, kdy jsme nedokázali odhadnout, zda Neymar bude přínosem, kdyby hrál nebo nehrál, tak ve výsledku proti Barceloně to asi jako možná bylo i dobře, že nehrál, ale právě proti tomu Bayernu si dobře poukázal na to, že vlastně hrál to, co se od něho tak možná nějak čekalo, že on jako nebyl takový jako blázen, aby tam fakt chodil jako do tří obránců, ale prostě čekal tak nějak na ty půlce, hrál to, co asi se po něm chtělo a v pravou chvíli dokázal společně s Mbappem udeřit. Tady proti City to bylo přesně to, co si tady zmínil, tedy ta jeho neúplně pro tým efektivní stránka. On je jako fantastický hráč, když vidíš prostě jeho pohyb s míčem, tak to je jako něco prostě neskutečného, ale ne vždy to dokáže prodat ve prospěch týmu. A právě třeba i v tom druhém zápase tam jako nebylo to jenom o něm, jo. Zase jako prostě je to jenom jeden člen z toho týmu, zase jeden z nejvýraznějších, ale prostě v tom druhém zápase mi od začátku přišlo, že City jsou daleko na tom lépe a jsou daleko více nastavení na to, že postoupí než Paříž právě. Mm-hmm. A někdo tu otázku už položit musí, tak to budu já. V finále Manchester City Chelsea, které vlastně není ani jisté, kde bude, nebo UEFA se tváří, že v tom Istanbulu proběhne i navzdory těm špatným koronavirovým číslům a restrikcím, které by oba týmy poté čekali po návratu z Turecka, tak jak si myslíš, že to dopadne? Kdo nakonec pozvedne ušatý pohár nad hlavu? Já na první pohled jsem věřil více Manchesteru City, protože pro mě je to tým, který má tuhle sezónu celkově fantastickou a vlastně oni jsou poprvé ve finále Ligy mistrů a říkal jsem si, že prostě tohle je úplně ta největší šance, kterou kdy měli. Ale pak vlastně jsem si uvědomil, nebo když jsem si hledal nějaký statistiky proti Chelsea, takže oni za poslední rok s nimi hráli 4x, ale 3x právě prohráli. A jako já nějak tak více favorizuju stále City, ale prostě ta Chelsea, jak jsme se o ní tady bavili, jak jsme ho vychválili, tak to jako nejsou úplně jako zbytečný věci. Proto prostě musíme vzít jako fakt, že Chelsea je teď na vzestupu a i když se jí nepovedla nějaká část sezóny, tak momentálně ten tým šlape fantasticky a možná i tak dobře jako právě Manchester City. A já jako nedokážu teď odhadnout, jak ten zápas bude vypadat. Já si myslím, že prostě to je obrovský zápas, na který se Guardiola dokáže připravit a vzít ho trošku jinak než ty ligové zápasy. Ale ta síla Chelsea určitě může ještě promluvit, ale jako více věřím spíš Manchesteru City. Mm-hmm. Tak přejdeme na Evropskou ligu. Ne, chtěl jsem se z toho vykroutit. Ale nepustíš mě, takže já vlastně nevím, protože City jsou skvělý tým, jsou spolu dlouho, mají skvělého manažera, který ví, jak vyhrát Ligu mistrů. Proti tomu Chelsea skvělá forma, jak už jsi zmínil, tu statistiku vzájemných zápasů a hlavně já bych k tomu ani tak moc nepřihlížel, k tomu, že City porazili, že Chelsea porazila City teďkom vlastně v Premier League, protože to finále si musíme všichni uvědomit, že bude naprosto odlišný zápas a budou tam jako skoro jasně jiné sestavy, jiný přístup. Pro Chelsea možná trošku škoda, že City jsou ze stejné ligy, protože jsou zvyklí na tu kvalitu. Já jsem přesvědčený o tom, že prostě anglický fotbal je odskočený od zbytku a jakýkoliv tým z jiné evropské země je vždycky překvapený tou kvalitou anglických týmů. Tady bohužel pro Chelsea se to srovná, ale jak říkám, stát se může cokoliv a já pevně věřím, že se to stane ve prospěch The Blues. Tak můžeme jít na Evropskou ligu, kde zase já mám svůj tým. Tak když se to, tak tím bych se ani moc nechlubil, no, být tebou. Moc bych to neříkal. No, je to tak, no. Ono to je takový
Jakože je super prostě, že hraješ v finále evropského poháru, ale prostě vždycky je to ten druhý pohár. A jako teď si mě dostal, tak tady budu smutnej. Ale ne, tak když se ještě krátce zkusíme jen tak ohlédnout za semifinále Evropské ligy, tak kdybys to měl tak nějak krátce zhodnotit nebo případně na nějaký zápas se zdíval, tak povídej. Já tě asi zklamu, ale neviděl jsem ani jeden zápas, protože potom, co Chelsea zahrála na Realu, tak jsem spichnul a říkal jsem, že ve čtvrtek se na fotbal dívat nebudu, protože to hraje maximálně tak Líšeň a předehrávky Fortuna Národní ligy. ale ne, bohužel jsem to časově nestíhal, takže jsem se radši podíval na Ligu mistrů, ale ten Villarreal mě nepřekvapil. Sice jsem tady v minulosti jako typoval, že budeme mít anglické finále, ale překvapený nejsem, protože Emery to umí, ale co mě překvapilo, byla ta otočka United vlastně z toho nepříznivého stavu na 6-2, kdy ten první zápas rozhodl o tom, že United budou ve finále a teď oni vlastně už byli úplně od začátku pro mě největším favoritem na výhru v téhle soutěži, takže tomu věřím i teď, co říkáš ty na to semifinále, možná na to vypadnutí Arsenalu, což je jako největším překvapením z toho. Já překvapivě řeknu, že jsem se díval na oba dva zápasy United a neviděl jsem zápasy Arsenalu, ale koukal jsem se aspoň na ty sestry a něco o tom, jako na takový další sestry. Tak United ten první zápas, to je v podstatě, ty jsi to jako řekl, ten jako nepříznivý stav a pak, co se stalo v tom druhém poločase, tak to bylo úplně co parádního. Já jsem si vzpomněl, jak vlastně tady před nějakými 13, myslím lety, jak se vyhrálo 7-1 za AS Řím, to je pro mě zápas, na který jako asi nikdy nezapomenu. Pamatuju si, že jsem se na něj tehdy díval a prostě bylo to úplně fantastický. Byla velká jízda, tak teď jako AS byl úplně bezradný a ta smršť, co se tam jako stala, tak to prostě bylo to úplně nádherný. Ten druhý zápas, ten byl takovej, jako, ten jsem si asi tak neužil. Já jsem čekal, že prostě už to bude takový poklidný a že United budou hrát v pohodě, ale prostě druhou půlku, já nevím, tam jako De Gea úplně čaroval a během pár minut tam předvedl 3 fantastický zákroky a říkal jsem si, ty vole, to je jako, nemůžete to udělat aspoň trošku klidnější, ale jako ve výsledku pak ten postup byl jistý. A co se týče Arsenalu, tak jako já jsem více možná věřil Villarrealu kvůli osobě Unaje Emeryho, který vlastně prostě expert na Evropskou ligu, 4x hrál v finále a vlastně i s Arsenalem hrál v finále proti Chelsea, který prohrál. A co jsem se jako tak koukal na ty sestry, tak mi přišlo, že Villarreal hrál docela dobrý fotbal i vlastně v odvetě, ale že Arsenal, u něj to bylo docela dost způsobený tím, že prostě ten tým nemá úplně střeleckou formu. Že tam dvakrát nastřelili tyč, Auba možná, kdyby prostě nebyl letos tak levej, tak ten to možná jenom svými šancemi dokáže otočit. A jako pro Arsenal velká škoda, protože vlastně příští rok možná budou úplně bez poháru. Takže takové další zklamání pro fandy Arsenalu. A můžeme asi rovnou přejít na finále, kde hrajou teda United s Villarrealem. A já nevím, koho mám úplně favorizovat, protože já to mám možná podobně jako ty třeba v Lize mistrů, že prostě bojím se jakoby více tam prosadit prostě tu Chelsea. Jo, nebo jakože teď Manchester United. Protože United jako na papíře jsou favority, dalo by se říct, že když prostě jakože ten jeden zápas dokážou odehrát takovým způsobem, že Villarreal jasně přehrají, jsou tam hráči jako Cavani, který je ve formě, Bruno Fernandes a jako všechno by mělo takhle jít ve prospěch United, ale právě Villarreal je tým, který funguje dobře a právě ta osoba Emeryho ve mně prostě nutí vytvářet pochybnosti a říct si, že ten blázen to s nima fakt jako zvládne. Jako celkově favorizuju United, doufám, že to dají v poklidu, ale jako nepodceňuju vůbec Villarreal a pokud by nakonec vyhrál Villarreal, nebo to bylo třeba v prodloužení, tak bych se vůbec nedivil. Mm-hmm. No já tě asi uklidním, nebo já to vidím jasněji než ty.
podle mě ten United je naprosto odskočený od všech týmů, které byly jako ve vyřazovací fázi Evropské ligy, a tou kvalitou by si to měl pohlídat, ale jak už jsem říkal, v Lize mistrů je to prostě finále, může se stát cokoliv, a správně si zmínil, že Emery je na to expert, ale i tak, kdybych si měl vsadit, tak to dám asi na Manchester United, i když to říkám velmi nerad. A bojíš se dívat na finále? Tyjo, teďko asi udělám výjimku, no, pokud tam nebude hrát Líšeň s Radcem, tak jo. Tak dobře, no, tak to jsem zdravý. Jinak ještě na závěr bych tady měl jednu otázku, kterou vlastně my, když jsme si tohle téma tak nějak zase vymysleli sami, tak Lukáš Martínek se nás ptal na nadvládu Anglie v pohárech, a ty jsi mu možná tak nějak předem asi odpověděl, že pro tebe asi teď je Anglie na takové úrovni, že ty další ligy mají problém se jí vyrovnat. Jako jasný, jo, já to asi beru tak nějak podobně, protože ono pár let dozadu to bylo prostě tak, že Real, Barcelona, Bayern, Juventus a takový týmy jako byly možná na tom trošku v pohárech lépe, protože na Anglii trošku docházel ten náročný program. A jako pořád si myslím, že tohle jsou týmy, které prostě můžou s těmi nejlepšími anglickými týmy hrát, případně možná být v těch zápasech favority, ale právě třeba jako COVID, jak zasáhl španělské týmy, tak o tom jsme se bavili, nemají tolik peněz na posily, tak jako momentálně právě je právě i tohle složení té finálové dvojce Ligy mistrů a případně jeden účastník z Anglie v Evropské lize, tak je to asi nějakým takovým dokladem, že Anglie prostě je vepředu, má týmy, které mají hodně peněz, které se prostě nemusí zaobírat tím covidem tolik, jako právě třeba Barcelona. Takže já to asi vidím takhle. Chceš ty k tomuhle tématu něco dodat? Asi ne, já úplně naprosto souhlasím, a jenom se ukázalo, že ta Premier League je prostě nejlepší liga světa, co se týče finančního zabezpečení a s tím potom vyplývající kvality. Tak jo, a tímhle jsme se dostali až na úplný konec dnešního 11. dílu. Děkujeme všem, kteří vydrželi až do konce, protože upřímně musím říct, že to bylo náročné i pro mě. Doufám, že jsme vás nenudili, ba naopak, a můžete nám svoje dojmy, návrhy nebo taky kritiku poslat pod příspěvky na Facebooku, na Instagramu. Jenom připomenu, starší díly, včetně toho nejnovějšího, najdete na všech streamovacích platformách, kterými jsou například Spotify nebo Apple Podcast. Jsme dostupní i na YouTube, ale to vy už ostatně asi všichni dobře víte. Já vám za sebe přeju další úspěšný týden a hlavně dobré fotbalové zápasy a momenty, které nám nadcházející zápasy přinesou. Tak za mě je to všechno, loučím se s váma a závěrečné slovo předávám Martinovi. Jo, já bych ještě chtěl všem popřát úspěšné zkouškové období, protože vlastně to čeká i tebe, a pak uvidíme, jak se tady budeme scházet nebo kdy nám to vyjde. Tak jo, díky moc, já tady jménem všech vysokoškoláků ti děkuju a budu šířit podcast dál i mezi nimi. Tak je to správný. No a my vlastně uvidíme, jak se teda budeme domlouvat, ale pokud by nám to nevyšlo, tak je tady stále v možnostech, že chystáme nějaké rozhovory pro vás, tak je možné, že tady příště necháme Hanise se učit a být plným studentem a místo něho dáme šanci někomu jinému. Každopádně celkově se nám blíží už i evropský šampionát, o kterém si určitě taky v některém z dalších dílů, možná už v našem dalším společném povykládáme. A do té doby bych vám chtěl popřát, ať se máte krásně, užíváte si zbytku sezóny a prostě máte se fajn. Mějte se.